Já bych chtěl poděkovat Akademii věd, protože bez ní bychom neměli co zaštítit. A já jsem rád, že Ministerstvo zahraničí zaštítilo tady tuto akci nebo projekt, který se jmenuje Česko na cestě. My jsme oslovili celou řadu intelektuálů, akademiků, novinářů, spisovatelů různého zaměření, protože máme před sebou rok, který je pozoruhodný tím, že se v něm sejde několik výročí, nejen z té výročí vzniku Československa, ale také 50. výročí od Pražského jara roku 68 a zároveň 25. výročí vlastně zase rozdělení Československa. Vlastně jde o to, aby to nebyly pouze komemorativní akce, aby to bylo i něco, co je začátkem určité reflexe. Domníváme se totiž, že uvažovat o naší státní a národní existenci je třeba ne pouze z prizmatu toho století, ale právě v souvislosti s naší dnešní situací a ještě lépe s úvahou, jak žít na těchto rovnoběžkách a polednicích ve střední Evropě, v Evropě a ve světě dále, s vědomím, že si připomínáme řadu zvláštních výročí. A už to první je přece pro nás zvláštní tím, že si připomínáme stát, který už nemáme. Já mám pocit, že tahle nabídka je férová a že je poctivá, že to není hra na nikoho. To je prostě, jsme schopni se dohodnout na tom, že k těmto výročím řekneme něco, na čem se slušné množství lidí dokáže sjednotit a řekne si, tohle jsou principy, které stojí za to i do budoucna, tohle jsou věci, na kterých se shodneme, že budeme prosazovat. A to asi nemůže být úplně konkrétní, protože na federalismus Evropy a podobně jsou různé postoje a nejde o to takto vyhrotit nebo jít do detailu. Ale říci si, jestli jsou věci, za kterými jsme schopni stát a které si stojí za to v případě takového velkého výročí připomenout. Chtěli jsme pracovat společně na nějakém souboru tezí, které by představovaly podnět pro, řekněme, seriózní intelektuální debatu, ale i debatu širší veřejnosti.